Takže bezbranková remíza Kopaní na Vysoké Mýto pro tým hostů určitě zklamání. Předpokládám, že i takhle bude hodnotit trenér. Povídejte. No, tak ten zápas se odvíjel od prvního poločasu. Od začátku zápasu jsme měli spoustu vyrozených šancí, kde jsme se v ty koncovce chovali hodně špatně. Podržel je golman, opakuje se nám to už druhý zápas. Doma s Trutnovem taky jsme měli 6-7 gólů, které jsme neproměnili, a tady prostě to už je do nebe volající. Co jste říkal na výkon domácího brankáře, který dneska pochytal to hodně? Jo, tak mu to vyšlo, my samozřejmě jsme mu to ulehčili, že v určitých situacích jsme ho trefovali, anebo to nebylo tak důrazný v té koncovce, aby jsme ho překonali. Druhý půli, čekal se možná, že z vaší strany ještě větší tlak na rozhodnutí zápasu? A tak jako jasný, tak domácí už bránili prakticky v 10 lidech, pro nás už to bylo těžké, sice ty šance jsme si zase nějaký vytvořili, ale prostě dneska nám nebylo přáno. V penaltách zachovali jste chladné nervy? Jo, tak penalty máme na to zkušený hráče, který je proměňovali. Vysoké Mýto aspiruje na postup z této soutěže, je tam velká chuť postoupit? Tak jako jasný, musíme hrát nahoře a když to vyjde, tak to vyjde, a když ne, tak se z toho nezblázníme. Děkujeme a šťastnou cestu domů. Jo, vám taky děkuju a mějte se hezky.